v rámci zatím dobré výsledkové sezóny ve Spojených státech vypadá velmi zajímavě společnost Yum Brands. Společnost Yum Brands provozuje sítě rychlého občerstvení KFC, Taco Bell a Pizza Hut. Yum Brands měli v poslední době problémy s kvalitou v Číně, na kterou se poměrně výrazně zaměřují. Tyto problémy poměrně intenzivně řeší. Díky tomu se společnost a její akcie dostaly na poměrně zajímavou atraktivní cenu 64 amerických dolarů za akcii, což se jeví i jako poměrně výrazná podpora po technické stránce. 4.2. očekáváme výsledky, které dle našeho názoru mohou pozitivně překvapit a je zde prostor pro krátkodobou spekulaci směrem nahoru.